A ta by sehrála si myslím klidně celou. Tam vás zkuší pažitku. A to je nechutná. Tak v té kytce musí být nějaký návykový látky, ne? To není možný, aby takhle Máša šílela. Ale jak to je dlabené. Mášo. Tak pojď, Mašenko. Neblbni, Mašenko. Ale, jak se ještě snaží tou packou, ne, to chytit. Hele. Hele, dám ji sem. A hned tam utíká, ne? Ne, Mašo, ne. Ne, ty potvorina. Ty potvoro, Mašovská. Tak.